Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videjka. Máme tady krátký článek, aby jsme si procvičili čtení, výslovnost a comprehension, což je tomu, jak rozumíme vlastně tomu, co čteme. Takže jdeme na to. Dneska máme kratoučký článeček and the title is The New Bicycle. Jako vždycky s mýma obvyklýma klientama nejdřív vám to přečtu všechno takovým pomalejším tempem, takže se koukejte na slovíčka, jak se píšou, a poslouchejte, jak se vyslovují. The New Bicycle. Emma has a new bicycle. It's bright pink and shiny. It was a gift from her uncle. He hid it behind a bush to surprise her. When Emma looked behind the bush and saw the bicycle, she jumped for joy. It was just what she wanted. She gave her uncle a big hug. She loves her new bicycle and she loves her uncle. Super, takže doufám, že většina z vás tomu hodně rozuměla. Kdo nerozuměl, nevadí. A právě o tom to je, aby jsme se naučili. Takže teďka vám přečtu větičku po větě a každou větu si zopakujte. Budu vám to číst pomalu a zopakujte si to, ano? Okay, let's go. Emma has a new bicycle. It is bright pink and shiny. It was a gift from her uncle. He hid it behind a bush to surprise her. When Emma looked behind the bush and saw the bicycle, she jumped for joy. It was just what she wanted. She gave her uncle a big hug. She loves her new bicycle and she loves her uncle. Super. Takže vrátíme se teďka na začátek a přečtu vám to trošku rychlejc a vy se když tak taky snažte buď ještě jednou si to zopakovat, anebo trošku rychlejc, jestli můžete taky, jo? Let's go. Emma has a new bicycle. It's bright pink and shiny. It was a gift from her uncle. He hid it behind a bush to surprise her. When Emma looked behind the bush and saw the bicycle, she jumped for joy. It was just what she wanted. She gave her uncle a big hug. She loves her new bicycle
and she loves her uncle. Výborně, výborně, jako kdybych vás slyšela. Takže teď se vrátíme znova na začátek a přeložíme si to. A ráda bych, jak všem mým studentům, co se známe a co se neznáme, teďka budu říkat, že naučte se co nejdřív nepřekládat. Překládání zpomaluje strašně plynulost. Jak když vy někoho posloucháte, když někoho rozumíte, tak hlavně, když máte něco říkat. Jo? Plně těch frází v angličtině prostě se musíte naučit slovosled, aby to ta hlava prostě automaticky brala. Takže si to přeložíme, protože je důležité, aby jsme věděli, že všemu rozumíte. The new bicycle. Nové kolo. Emma has a new bicycle. Emma má nové kolo. It's bright pink and shiny. Je výrazně růžové a lesklé. It was a gift from her uncle. Byl to dárek od jejího strýčka. He hid it behind a bush to surprise her. Takže schoval to, he hid it. No, minulý čas. Hide and hid. He hid it, schoval to behind a bush, za křovím, to surprise her, aby ji překvapil. Takže schoval to za křovím, aby ji překvapil. When Emma looked behind the bush and saw the bicycle, she jumped for joy. Takže když Emma viděla, looked, past tense, minulý čas, behind the bush, se jakoby koukla. When Emma looked, když se koukla, behind the bush, za křoví, and saw the bicycle, a viděla to kolo. She jumped for joy. Toto je fráze, takže si ji zapamatovat. To jump for joy, jakoby vyskočit radostí, jako skočit pro radost. It was just what she wanted. Bylo to přesně, co chtěla, jakoby co si přála, co chtěla. She gave her uncle a big hug. Takže she gave, dala, her uncle, jejímu strýčkovi, a big hug, velké obětí. Jo, takže ho jako objala, poděkovat mu. She loves her new bicycle and she loves her uncle. Takže miluje, ve smyslu má ráda, své nové kolo a miluje, má ráda svého strýčka. Takže doufám, že vám to šlo výborně. Jestli ne, tak o tom to právě je, že určitě jste se naučili něco. A na závěr vám to ještě přečtu úplně v takovém normálním tempu, v kterým byste to většinou slyšeli. Takže doufám, že už to máte teď trošku naposlouchaný, nakoukaný a půjde vám to o hodně líp. Let's go. The new bicycle. Emma has a new bicycle. It's bright pink and shiny. It was a gift from her uncle. He hid it behind a bush to surprise her.
When Emma looked behind the bush and saw the bicycle, she jumped for joy. It was just what she wanted. She gave her uncle a big hug. She loves her new bicycle and she loves her uncle. Super, takže doufám, že toto bylo nápomocné, krátký, vtipný, milý příběh. A na závěr si dáme ještě questions. Okay. So, first question, guys. What color is Emma's new bicycle? What color is Emma's new bicycle? Super. Bright pink. It's bright pink. Or Emma's new bicycle is bright pink. Okay. Who bought it for her? Who bought it for her? Kdo to pro ní koupil? Jo? Buy, minulý čas bought. Who bought it for her? Yeah, it was her uncle. So the uncle bought the bicycle for Emma. Okay, next. Did Emma want a new bicycle? A tady možná uvidíte, užila jsem i slovíčko bike, což taky znamená jakoby bicycle, je to běžně používané slovo, takže kdybyste někde slyšeli, viděli, bike, bicycle, to samé. Did Emma want a new bike? Yes, she did. She did want a new bike, or she wanted a new bike. It's just what she wished for. Okay. And last question. Does Emma like her new bicycle? Does, třetí osoba, does Emma like her new bicycle? Výborně. Yes, she does. Stačí takhle jedno, že yes, she does, or yes, she likes it. Skvělé. Takže thank you very much for today. Děkuji mnoho za dnešek. Hope it was helpful. Doufám, že to bylo nápomocné. Hope it was fun. Doufám, že to bylo legrační. A I look forward to seeing you next time. Bye, guys.